Bratře a sestry, v prvním čtení slyšíme o tom, jak šli stromy pomazat svého krále. Bůh si nepřál, jak čteme v písmu svatém, aby měl vyvolený národ svého krále. Měl poslouchat pouze hospodina. Ale když si nové Izraele viděli, že ostatní okolní národy mají krále, chtěli mít taky svého krále navzdory tomu, co chtěl hospodin. Jak to dopadlo, víme. Můžeme dnes na základě této dějné zkušenosti vyvoleného národa přemýšlet nad tím, zda i my někdy nechceme něco, co mají druzí. Jenom proto, že oni to mají a my ne. Zda i v našem životě někdy není zbytečné a na druhou stranu naprosto neplodné srovnávání se s těmi druhými. Když se člověk srovnává s druhými, zabíjí v sobě svou originalitu. Když člověk touží po tom, co mají druzí, není schopen vidět a být vděčný za to, co má. Když člověk závidí druhým, není schopen radovat se z toho, že on sám má něco jiného. Není dobré se srovnávat, protože život každého člověka je jedinečný a každý z nás na této zemi žijeme svůj jedinečný životní příběh. Není šťastný ten, kdo má všechno to, co mají druzí, ale ten, kdo má radost z toho, co má on. Nemusí to být vůbec ve věci hmotných záležitostí, Může to být životní postavení, může to být rodina, kterou někdo může někomu závidět, může to být nadání či schopnosti, může to být také životní příběh, protože někdo má snažší a někdo náročnější. Vždy, když se budeme srovnávat s druhými, dopadneme špatně a budeme nešťastní, protože vždycky najdeme někoho, kdo je podle nás. Úspěšnější, krásnější, bohatší, zdravější, kdo má kolem sebe více přátel, více uznání. Nesrovnávejme se s druhými, ale prožívejme vděčnost za to, jaký je život náš. Amen.